Tak, omlouvám se. Tak, šli. Svině jedna. Oj, to ty jsi tady taky, chlapče. Ty jo. Dobrý. Výborně. Tak. Robiček. Rakvička teda. Ah, ale bych si rakvičky. Zašliáčku. A vezmím to. Chodem. A tam je ještě jeden týpek. Hm, tak. Pojď. Tady střím do kamene, ty vole. Ty vole! Ah! Tom se na tebe, ty vole. Chutnej chuť tom síku. Tě skopu, vole. Chutnej můj botu. A vidíš. Zmrde jeden. Jo, já se omlouvám, já si musím přenastavit... prdele, kde to je? Jo, tady. Takhle. Protože to jinak... Jo, dobrý. Už jsem zase tady. Paráda. Jej. Lékárničky. Ježišmarja, ty vole, kurva jedna. Jo, tady jsem odsaď přišel. Jo, ježišmarja. Slyším nějaký... ta ruka tady. Slyším nějaký... Fuj. Slyším nějaký střílení. Teď mi zdrhli. A nechali mě tady. No, aspoň mi tady nechali, bo, aspoň se můžu ohřát. Ej, to jsou... Mrdi. O, ten duch. O, do prdele. Ty vole. Leš. Tak. Jojojoj. Jo, to je ten takový ten menší boss. Tady máš. A zůstaň. Hlídej! Ne, ne, stůj, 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 stůj. Výborně. Ježišmarja. To je dost už. Svině jedna. No. Pryč, mami, mami, mami. No. Zavřu okno, momentík. Už to se tak rychle načítá, to, když jsem to hrál, já ještě na týsně 98, tyjo, tak to byly dlouhé načítání, ježišmarja. Já chtěl bych jenom zmínit, že tady se mi hrozně moc líbí to vykukování z rohu pomocí tlačítek E a Q na druhou stranu, že se můžete takhle koukat vlastně z rohu a nikdo vás nevidí. Prostě vidíte jenom vy je, tady vidíme souboj, tady balík si to dává, tak zatím teda vyhrává, myslí si, že je konec boje, ale, ano, vidíte dobře, teda mušku má příšerno, jak vidíte, pálí to všude kolem něj teda, no, tak teda, vyhrál teda, no, dobře, no, tak teď se pustíme do toho my. Ale já mám tlumič. Tak bude rychlý, ale. No. Tak to bylo trošku jak drastický, ale nevadí. A ono je taky jeden. Vezmeme ho. No, mohli jsme to vzít, no. A jak si mě všimne hned, jo. Balík jeden. No, chlapče, ty jo, soráč. Pak máme tady. Ale? Zůstaneš? Zůstaň. Řekl jsem ti, zůstaň, ty šmejde. A o tobě nemluvně. Dobrý. Tak.
Prstem? Jo. Jo, ten to schytal. Tady takový výklenek. Ježiš, nech mě bejt, nech mě bejt. Nech mě bejt, a chci tady se koukat jenom. Dobrý. Já jim pomůžu, protože ty zombíci jsou trošku v přesile. Jsou... No, jako dobrý. No, dělej, střílej do něj. Teamwork. Teamwork, ano, výborně, výborně, výborně. Ty vole! To. Myslím, že už byl sám, nebo spíš jako já s ním. Už jako tam nikoho nemá. A teď jako co ten ohnivej, tam by měl být ještě jeden. Tak asi toho budu muset vyřídit sám. To je šílený tohleto. Sorry vole, ale tě. No jako ale, no ale toho budu muset sejmout nějak. No, ty vole. Je tam. Pojď. Zmrde vole, sniperková je do tebe. Taky chtěl bych mít to plamenovat v hubě, ty vole. By mě někdo v reálu nasral, ty vole. Já mu plivl plamenové do ksichtu. Ale tohle bylo náhodou, o tom ani teda nevím. Tohle teda, no to byl teda štěstí, to byl teda lak. To by se možná... Já tam teď nechci, jo. Tady se mi to taky nějak extra nelíbí. Se něco stane, když to zmáčknu, já to tuším. Počkej, tak já to zmáčknu a půjdu teda tamtudy. Zkusíme to, ještě tak si to uložíme. Teď to říkám. Pryč. Ale teď se bojím, oni jsou za mnou. Mami. No, paráda, no, skvělý, super. To jsou nějaký zvuky hnusný. Ty vole, kurva jedna. Ty vole. Zase zpátky, kopni. Zpátky. Ještě někdo. Zpátky, zmrde. Zpátky. Hlavičku chceš, jo? No, kolip si, jo. Kutne mojí patu. A mi co přijde těma dveřma, jaký zlobr, já už to vidím. No tak ne zlobr. No tak se koupnem. A teď můžeme kukátkem. Koupnem se na další bitku. 2-2, ale to by mohlo být zajímavý. No. Dobře je tam kosejit, jo. Asi zase zbyde všechno na mě, no, jak to tak vidím. No, už sorry, kámo. Sniperka míří, jo. Nějak divoce. Už mi utečeš. A tohle budou. Aha. Hop. Co se taky už něco stane, radši. Rychle zdráv. No, zabavá mi se mě omeletka. No až takhle, jo. Dobře, no. Dobře. Tady se nic nestalo? Aha. Pojď, rychle, nahoru. Tak, teď se cítím trošku v bezpečí. Pojď. A ještě. Co to je tohleto? Kurně. A? Žádná novinka. Nic překvapujícího. A tady nějak bude zdřele ticho do prdele. Oj. Co je? Svině. Au, tady skurvený štíty, jo.